Zavedení elektronických občanských průkazů od nového roku znamená, že bude každý doklad obsahovat mimo jiné také elektronický podpis a speciálně snímanou fotografii. Vše se bude odehrávat v nově upravených fotokabinách a právě ty je nutné pro výkon těchto činností připravit. Navíc už nebude možné vyřizovat občanské průkazy na malých obcích. Má to velký dopad na občany v tom, že jak do dneška mohli si podávat žádosti na pověřených úřadech a na matričních úřadech, tak od nového roku to bude pouze na těch pověřených úřadech. A budou muset dojít osobně. S tím také souvisí plánované odstávky elektronických systémů v rámci celé České republiky 18. listopadu, kdy budou uzavřeny přepážky pro příjem a výdej cestovních dokladů. 29. listopadu, kdy se uzavřou přepážky pro příjem a výdej řidičských průkazů a v termínech od 23. do 2. ledna obojí. Odstávky systému jsou potřeba z toho důvodu, že stávající nabírací pracoviště pro cestovní doklady se budou upravovat pro snímání vlastně biometrických prvků pro občanské průkazy a bude tam odstávka a převádění dat v systémech. Nejzazší doba, kdy mohou být podávány žádosti o nové občanské průkazy na úřadech s rozšířenou působností, je do 14. prosince, na matričních úřadech jen do konce listopadu. Nejzazší termín pro podání žádosti o cestovní doklad je den 19. prosinec. Žádosti o zapsání titulu do již vydaných cestovních dokladů je možné podat do konce roku. Od 1. ledna se totiž tituly do cestovních dokladů zapisovat nebudou. Problém by mohl nastat u občanů se sníženou pohybovou schopností, který vyprší začátkem roku občanský průkaz. Snímání biometrických prvků totiž v prvních měsících nebude možné mimo úřad, proto je lépe zažádat o nový doklad co nejdříve v letošním roce.